U nás je překrásný kraj, ale hornatý a že lidi bydlí mnohdy na samotách, na kopci. A kdo se má o ně postarat? Volala jsem hlavnímu bratrovi, že jsme se jako dohodli, že bychom si chtěli charitu udělat na Hrozenkově. A on mě řekl, a kolik máte obyvatel Hrozenkov? Já jsem říkala, no tak asi kolem 3 000. A on říkal, pak, to nejde. To tak 10 000. Víte, to je tak spíš pro město, ale ne pro venkov. Tak jsem vzala syna za autem a objeli jsme všechny vesnice od Karlovic až po Hovězí. To je 7 obcí. Takže jsme v momentě vysoko přeskočili těch 10 000. No a tak jsem volala do Prahy znovu. Načež mě hlavní bratr řekl, že vy jste asi čarodějka, když jste tolik lidí zehnala. Já jsem říkala, vemte to, jak chcete, ale máme. A tu charitu chceme. Ahoj. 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 Já jsem tak ráda, že jsi pro mě přijel. Jo, máš to zabalené? Tož, zdá se, zase mám všecko. Seniori nemají třeba možnost v těch zimních měsících být sami, nejsou schopni si sami třeba odházet ten sníh a není tam možné třeba dojet ani auty, někdy možná pěšky, takže tito seniori tady přijíždí na tento odlehčovací pobyt, dejme tomu na měsíc, na 2, na 3 a zase, jak skončí zima, tak se vrací do svých domovů. Dobrý den, já vás zdravím, pojďte dál, paní Koňaříková, to jsme rádi, že jste tu, jsme se na vás těšili. Stará se o mě syn Franta, který opravdu, zaplať pán Bůh, musím říct, že snaží se velice, ale musí do práce a má svou rodinu také. Ať se vám tady líbí u nás, no. Mně se mezi vámi líbí už dávno. Už vás tady rovičky čekají, paní Galetková, ano, jsme jí říkali, že přijdete. Hověžánky. Hověžánky. V denním stacionáři pro seniory chodí lidi na dopoledne, část odpoledne, aby nemuseli být doma sami a aby měli možnost popovídat si s druhými, aby přišli na jiné myšlenky. Dneska jsme se opět setkali s našimi seniory, které pravidelně svážíme na naše setkání seniorů. Díky tomu, že je dovezeme přímo z jejich domovů až tady k nám na charitu, tak mají možnost se zúčastnit mše, mají zpověď s panem farářem, potom máme pro ně připravené občerstvení, popovídají si s našimi pečovatelkami, mezi sebou hlavně navzájem, společně si zaspíváme. Lidi, kteří chodí jenom z té potřeby, že si potřebují popovídat, tak tam je to i pro nás obohacení. Oni obohatí nás tím, že oni už něco prožili. Mají zkušenosti, se kterými se můžou podělit a nám třeba pomoct v tom, když něco řešíme, tak oni už to řešili ve svém životě, tak tímto nás můžou obohatit. Musíme si říct, že jsme na Valašsku, jsme na venkově a je to tady charakterizované tím, že je v podstatě všude daleko. A charita musí se postarat o lidi, kteří žijí dost často na samotách a charita jim tím pádem nabízí možnost tam důstojně dožít, dokud můžou. Mám to ráda, jo. Tak je to adrenalin, že jo. Dojedu, nedojedu. Nejhorší je vždycky člověk přijde promočený, boty. V létě je to hezké, to se dá, protože ta cesta je tady dobrá, ale v zimě je to teda náročné, někdy vůbec nedojedeme, takže šlapeme toho půl kilometru pěšky. S nákupem, s obědem, prostě co je třeba, no. To jsou spokojení, oni všecko udělají horky. Ale jo, člověk se to zadýchá. Vlastně sekáme každý den, aby měl na celý den natopení. Tady se nosí voda z potoka, úklid udělají a vypají parádlo,
na bažách. Chodíme tady k panu Kopeckému každý den. V téhle trase je ten asi nejtěžší, no, jako že se tak dělá, takové těžší práce dělají. Pán je jinak velice hodný, šikovný. O něho se nemá kdo postarat, takže chodíme tady my. Dnes bohužel mu není dobře a volali jsme lékaře, který ho nechal odvést do nemocnice. Nachystáme nějaký ručník, ponožky, kdyby si vás tam nechali, abyste měl něco s sebou, nějaké hygienické potřeby. Pomalinku, máte, můžete? Jo, dobrý. Jsem na druhé straně. Položíme doma. Tak pane Kopecký, tady vám dám tu hůlku, tady máte tu tašku a brzo se nám vraťte. No, to se uvidí. Tak baví mě to, je to takové pestré. Ten pocit, že jsem udělala něco dobrého, užitečného. Párkrát sa mi stalo to, že sme sa vtedy, keď som ja ako kňaz navštevoval nemocných, že tam zrovna bola sestra, ktorá ležiaceho človeka mala posadiť alebo mala ho umyť, obliecť. A keďže som tam bol, tak som nejakým spôsobom musel pomôcť aj ja. A myslím si, že ten, kto si to raz skúsi, tak zistí, že je to práca, ktorá sa nedá zaplatiť. Nebýt charity, já nevím, co bych si počala. Bez charity, bez sestřiček, to by jsem si neuměla vůbec představit. Pomalinku. Tak. To je takový dokonalý servis charita. Každá obec má spoustu dlouhých údolí, Karlovice jenom 6, samotné Karlovice, pak to Karolínka, Hrozenko, to jsou všechno obce, které mají 4-5 údolí a to jsou údolí, které mají 4-5-6 kilometrů a ty dostupné vzdálenosti jsou strašně dlouhé a samozřejmě ti starší lidé bydlí spíš na konci toho údolí než na začátku a v tom je to právě složité, že ty náklady jsou vysoké a ta starost o ty lidi je náročná. Tady jsou krásné Vánoce, krásné. Především o vánočních svátcích chodívají naši klienti často domů. Buď jdou na Štědrý den, první svátek vánoční, někteří bývají doma i celý týden mezi svátky. Štěpána, to jsem prožil u rodiny, u syna. Jsme malý domov, tak se snažíme vytvářet takovou rodinnou atmosféru a je to příjemné, když říkají seniori, že už se těšili domů, že domů je teďka pro ně tady. Mně se zle pohybuje v cizím prostředí, takže tady musím to nazvat, už je to můj domov, poněvadž tady už se dovedu zorientovat, vím, kde sáhnu, kde šlápnu. Vánoční období vlastně se končí svátkem Tří králů a pravidelně už je tradice Tří králové sbírky v olomoucké arcidiecézi vlastně vycházejí v letošním roce už po 12. Tří králové chodí od domu k domu a přicházejí také do domu pokojného stáří na Novém Hrozenkově. Dobrý den, my jsme vám přišli za koledovat, zdravíme. Krále, my k vám jdeme, ano. Štěstí zdraví vyšujeme, štěstí zdraví dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka, zdaleka je cesta naše, od Betléma do Salaše. Asi bylo efektivnější z hlediska peněz postavit jedno velké zařízení ve městě, nicméně ti lidi by tam nebyli doma. Když žijí tady v Novém Hrozenkově nebo tady v Halenkově, tak jsou prostě doma, jsou ve svém prostředí, které je pro ně známé.
My se snažíme to, co prožívali, tak vlastně prožívat s nimi znovu. Snažíme se navazovat na ty tradice, které byly dřív, když oni byli mladí. Došli jsme pomoct vám nabrat veselosti. Kdo z medvěden poskočí, si krok sum krok, tého štěstí neopustí celý rok. Ale jak mě bolí jak kolena, zase. No, stálo to za to. Když si vzpomenu, že jsem v září nechodila, takže je to velké plus. Udělalo se pěkný počasí, bude se vám doma líbit už. Budu foukat na kvítka. Nashledanou. To rozkvétlo moc. Vidíš, jak to je? Tady topíte, tam je žluté. No, to je. No. Zalévám, ošetřuju. No, jsem poléčená, to je hlavní. A díky charitě a díky tomu, ale domů se každý vrací rád. Ten, kto by nemal v sebe toho Kristovho ducha, toho, že vie, že v tom človekovi slúži aj nemocnému, tak by to nedokázal spraviť ani ako zaplatenú službu. My sme vaši, kapele